Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 113 Silesia společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 8 hodin 22 minuty, který dále pokračuje ve směru Varšava Vschodňa, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost dopravce. Cestujícím se omlouváme. Vážení cestující, zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 113 Silesia společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Varšava Vschodňa. Pravidelný odjezd v 8 hodin 23 minuty. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Vážení cestující, zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 113 Silesia společnosti České dráhy ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Varšava Vschodňa, pravidelný odjezd v 8 hodin 23 minuty, odjede od třetího nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.